Tady ten vypadá, že je zdravej. To tam jde úplně z prdele. Je mi to slovo. Pojď. Pro Max, kámo. Takže dobré ráno, čus bus. Máme pondělí a teď o víkendu jsme byli na svatbě kamarádům a poprvé po 2 letech se nám stalo, že jsme s téčkem nedojeli. Naštěstí to je, ne, že by to auto nějak mělo nějakou vadu nebo něco, ale prostě selhal lidský faktor. Selhal můj lidský faktor, když jsme tam dávali ten lift kit, který jste určitě si všimli, i když jsem neměl video na to, tak na Instagramu, na storkách nebo na jen minulým videu bylo vidět, že to auto je prostě přizvedlý, tak to trošku zradilo ta technika a jedu teďka akorát k autu na dílnu a jedu to vyndat a musíme to nějak kouknout a vymyslet to líp a jinak. Já už tady mám v hlavě, jak to udělat, ale uvidíme na místě, jak to půjde nebo nepůjde, jestli se to vůbec bude dát ještě použít. No a jsem zvědavý, no, to je za chvilku jsem tam a uvidíme. Já jsem dorazil na místo, Karol to ještě není, a mně došlo, že jsem si zase jak vandrák zapomněl vzít sebou stativ, takže snad to nějak dám, no ale aby jsme si ukázali, kde je problém, tak ten je tady. Nevím, jestli to bude vidět, je to vidět, tak mě vlastně prodloužení tlumiče mě zradil závit a tlumič mi vypad. No, tohle je vlastně to mé prodloužení, takže to funguje jenom na pružině. Jsem jako fakt rád, že se mi to stalo tady ve Strakonicích, že jsem jenom dokodrcal dílně nějak a prostě Marťas pro nás dojel. No a já už jsem přijel zase tady Pierrem a musím to nějak opravit a pak si zase stáhnu obě auta, ale důležitý je, že se mi to nestalo někde prostě tam v Klatovech, anebo nedej bože, že jsme byli zase na dovolení v Polsku s Barčou, protože to nevím, co bych dělal. Byl zase odtahovka a zlatě tak, jak to je. No, takže počkám na Karlíta, protože ten se někde asi zdržel a půjdeme na to. A ještě než Karel přijede, tak mám pro vás jedno oznámení. Spustili jsme náš e-shop. Najdete ho na www.saltyroad.cz/shop a máme tam prodej merče z našeho srazu Salty Road Meet. Co nemáme momentálně skladem, tak tam pošlete prosím vás tu zprávičku s poptávkou. Držet ten sklad jako velký je extrémně náročný. Když byste měli zájem o něco, co tam není, hoďte tam tu poptávku. My budeme vědět, že byste si přáli něco jiného a doděláme, doobjednáme a pošleme v co nejrychlejším možným termínu to půjde. A ještě bych chtěl jenom říct, že ten sraz, o kterém tu mluvím, Salty Road Meet v Prachaticích, co byl teďko minulý víkend 25. července. To je akce, která plánovali jsme ji skoro rok a myslím si, že vyšla úplně nádherně. Bylo to velký, i díky partnerům a sponzorům, i díky všem, co nám s tím pomohli, kamarádi, drahý polovičky, protože bez vás všech by to prostě nebylo možné. Máme z toho opravdu hroznou radost, jak velký to bylo a víme, že i díky vám všem to může být třeba příští rok ještě větší. A neskutečně se na to těšíme. Jdu to pomalu pustit. Hraju. Teď doufám, že mi to nedá přes držku. Dal jsem si tam, protože pružina je teď na volno. Tlumič nedrží vlastně full ložení nahoře. Takže doufám, že dal jsem tam jako stahováky a doufám, že nevystřelej a nedá mi to celý po hubě. Jestli jo, tak to budu mít aspoň natočený a bude dobrá prdel. Tak to ani nevyndám asi takhle. Nic, poloosa. Povolit a vytáhnout to bokem.
jsem to konečně dostal ven a ukážeme si, kde je vlastně problém. Jo? Tlumič, originál, ale tady jsme uřezávali závit a dávali jsme tam tohle prodloužení. No jak vidíte, tak se mi to prostě vytočilo. No a budeme to muset teda vymyslet nějak, buď tam dát nějaký červík, protože vařit to asi úplně nepůjde, anebo prostě nějak jinak to vymyslet, aby se to nevytočilo, protože samozřejmě jak se točí volantem a točí se prostě sem tam, tak ta písnice v tom tlumiči se otáčí taky a nahoře to bylo chycen na tvrdku. No a prostě to nevydrželo, povolilo se to. Ještě budu sundávat radši i druhou stranu, ať je jistota, že se to nestane i na druhé straně. A musí se to doladit. No. Byl to prototyp, počítal jsem s tím, že se může něco podobného stát. Nebo prostě nevěděl jsem to přesně, ale že se to může prostě vysypat, že se to bude testovat, tak jsme to zkoušeli a jdem to opravit a jdem to dát dokupy, aby už se to nestalo. Jenom teda, abyste si nemysleli, že jsem to tam nechal jen tak jako bez ničeho, tak jsme tam dávali lepidlo na závity, jakože fakt dost silný. No, jenže očividně, jak to prostě dostáváš tosy, jak to pruží, péruje, tlumí a točí se a nevím co všechno, tak to lepidlo to nedalo. Takže musíme dát něco silnějšího, no. Nějak, buď to červíka, nějak to vymyslíme, jak to okoumáme tady. No, teď musím hlavně prozkoumat ty závity, kouknout na to, jestli to vůbec bude použitelný, protože, nebo aspoň minimálně opravitelný. Protože jasně, že se to tam asi nějakou dobu ochlalo a musím to prostě, doufám, že to půjde, no, že se nebudu muset vyrábět nový kus a ještě k tomu objednávat nový tlumič. To by bylo opravdu taková jako nemilá záležitost. No. Jdu pro ten tlumič a zkusíme to, jestli to půjde, no. Tady ten vypadá, že je zdravej. Otázka, co bude v tom prodloužení, no. To tam jde úplně z prdele. A to je ale jakože, to je hodně piči. To budu muset zkusit začátek odvrtat. Nebo nevím. Ale tady se to v tom očividně mlelo strašně dlouho a to prostě nejde vůbec nasadit. Takže ho budu muset normálně tady kus zevnitř odvrtat, aby ten závit vůbec nebyl, abych to tam dostal. Protože jinak, jo, to jde prostě úplně, to nemám šanci tam jako asi našroubovat. No. Ještě počkám na Carlose, ten teď dělal něco zařídit do města a rozhodneme se, co s tím budeme dělat. No hele, fixet. Ovařit teda říkáš nehrozí, jo? Jako můžeme to zkusit, no. Blbý je, že už to pak bude nepoužitelný, že by si musel dělat nový přípravek, jak umí tlumiče, no. Když se tam dá červík, tak... Ale já si myslím, že kdyby se to radši tak lepidlo. Já už tomu lepidlu, kámo, nevěřím, jo. To vrtáš, ne? Myslím, že jo, to nešlo zase tak, jako že by to bylo na to. To není to takové. Jako může se to zkusit, no. Nikam se to nezdá, že by to bylo. Je tam 5 dílů a 6 závit, no. No nebo tak, no. Takže řešení se našlo, vykoumalo a vzalo se to veskrz. Dělal jsem tam závit. Natočí se tam na lepidlo šroub a to už musí držet prostě. I kdyby nechtělo. No, tak v takovémhle stavu to tu teď momentálně mám. Je 11 hodin a do 1 minimálně, do 2 si myslím, že to tu takhle bude. Protože ještě mám úplně rozsypaný klouby na polosách na obou předních a nový klouby přijdou až v 1. Takže musím nejdřív počkat na klouby a vyměnit, pak to teprve můžu začít skládat. No, to vypadá zhruba jako takhle.
úplně v hajzlu, takže to taky chce lásku. Perko, vole, no, to by bylo vidět. Nemám rád tyhle špinavý práce. Kde to najdu, vole? Čeho? To perko. To perko, vole, vevnitř, vole. Ty teď musíš strhnout. To perko si samo zmáčkne, samo se vyjede. Jakože do toho bouchnout, jo, nebo? Tak já jdu pro Mču teda, no. Je dole. Ta druhá strana úplně stejným způsobem, předpokládám. Jo. Hele. Ty si jistý, že to mají takhle? No. To nepřipadá, vole. Hele. Tak ti to nepůjde asi úplně. Už mi došlo. Tak to je dobře. Tu nemám, Kam půjčeš? No. Kam se trefí, To je vole? hodnoplatný, vole, musíš vole na vnitřek, víš? Teď ti to řekne, že to rozmlátil, vole. No. Bude mi to klíslo, vole. Pojď. No, tady jenom 1001, vole, tam není žádný zajištění, no. Leda by udělali nějakou inovaci, vole, to víš, že ne. No a ještě než přijdou díly, tak rovnou rozeberu druhou stranu, protože za prvý nebudu čekat, že se mi s tím tlumičem stane to samý. A za druhý ta polosa je tam ještě asi víc po smrti než tady. Teda než na tamtý straně. Tady už mi praskla manžeta už kdy. A jsem furt odkládal, furt se mi do toho strašně nechtělo. A přišel ten čas, protože jako já už to nebudu rozebírat na milionkrát. Budu pak ještě řešit ramena, nebo teda silem bloky, ale ty prostě teď nemám, ani nejsou to. Nemám na to čas a čep akorát vyměním, protože druhý se dělal narychlo, že to byl fakt jako vysypaný. Takže ještě mám zhruba 1,5 hodiny, než mi přijde zbytek dílů, než mi přijdou ty klouby, takže si to celý vyndám, připravím, až to přijde, tak to rovnou celý naskládat, nasypat zpátky a dávají na auto, aby to dneska ideálně už jelo, protože o víkendu auto zase potřebuju a v Hradecku se mi spát nechce, tam postýlka není, takže tak. Tak už jsem rozebral i druhou stranu a tady ta polosa opravdu jako nejenom ty manžety, ale i ty klouby, prostě cvaká to, mlátí to. A já jsem rád, že mě konečně něco dokopalo to udělat a druhou už mám hotovou. Ještě udělám tuhle, tam všechno připravený a pak to jenom poskládáme. No, jenom. A tady byla jsem prostě Starline Optimal, protože stejně jak to mám liftnutý, tak ty polosy dostávají čout. No, ale vypadá to teda jako mnohem líp, že jo, znatelně, takže určitě tohle bude fungovat líp, než to, co jsem z toho sundal. Takže je to jedno, je to cajk a bude to fachčit snad. Doufám. No takže zdravím, máme středu a já to jdu dodělat. A proč jsem to nedodělal v pondělí? No protože jsem si řekl, že když už to dělám, tak to udělám pořádně. Takže jsem si řekl, že dobrý, udělám čepy, když už to je dole, udělám silem bloky v ramenou, dám tam powerflexy, ať to prostě funguje. Chtěl jsem být jako zase po dlouhý době jednou jako důslednej. No a neudělám to, protože se stala taková nemilá věc, že ty silem bloky mi přišly vlastně všechny 4 do těch ramen.
Tady mám zadní. No a přední přišly taky. Ovšem, když jsem si to přebíral, tak jsem viděl, že ta krabička je prostě jako nařízlá nebo naprasklá, nebo nevím, co se tam stalo. No, tak jsem to otevřel a zjistil jsem, že tam chybí jedna ta trubička. Že tam jsou ty polyuretany, ale jedna ta trubička tam prostě chybí. Takže jsem to musel vrátit. Nový samozřejmě to trvá, než přijde a já auto tenhle víkend potřebuju a v pátek nemám čas to úplně dělat, protože máme akci s klukama už od pátku a musím v autě spát a musím ho mít pojízdný. Takže hold to budu muset udělat se na 2krát, ale to už prostě tak je, no. Takže teď jdu přehodit druhý čep, jeden už mám, přehodím druhý čep a jdem to poskládat, ať můžu odjet, no. To znamená vrátit tam tlumiče, který už mám vlastně vyřešený a celý to složit a ať můžu prostě vypadnout s tím autem. Říkej, že to rameno budu vyndávat. No a teď mi dej vidličkou. Díkec. Pro Max, kámo. Nebudu tam dávat imbusy. Tam dám radši ty starý, hnusný, ale jsou to 1000 hrany, ty vole. Tak jo, teď si stáhnu pružinu na tom tlumiči, aby se to tam dalo narvat a děj se vůle boží. Ty už jako odcházíš? Aha, tak nic. Napěchovat. Nevím úplně jak, vole, protože... Já myslím, že zkusí zabrat. Ne? Tak nic. Tak já sám teda. Shit. Keke. Tak polosu máme. A čep ještě. Třeba bys to zvednul a nasměrovat to kousek blíž k autu. Dopředu? No a tam a ke mně. No. Můžu pouštět? Jo, pomalu. Dobrý, stůj, já dám matku radši. Ty už mě nepotřebuješ, ne? Ne, dobrý. Teď si zase pak na druhou stranu. Jedna smrtelná past volná a dvojka. No a teď jenom v tomhle vedru na druhé straně zopakovat ten samý proces a nadáme kolájeru. Je to přece úplně jednoduchý. Já už to nechci dělat, prosím. Tak mám konečně hotovo. Vařím se jako prase. Půlku už jsem potom nenatáčel ke konci, protože tady začalo pršet. Tak jako proměnlivě kapalo, nekapalo, nechtěl jsem nechat mobil venku, nechtěl jsem mít mic na sobě. Takže prostě je to hotový. Zaplať pánbů, akorát mě fakt jako mrzí, že nemám ty silembloky, protože to zase budu muset znova rozebírat, ale to už jako počká třeba do zimy, až budu dělat nějaký větší věci, protože chci trošku spodek dát dokupy, nějakou korozi pořešit a takhle. Takže to už jako do zimy počká, no. Nicméně to, co byla největší bolest, tak už teď je vyřešený a bude snad klid. Doufám, že vám tohle videjko nějak pomohlo, ať už se to týká liftkitu nebo co a jak a při výměně polos a tak dále. Sledujte, lajkujte, komentujte a nezapomeňte zavítat na náš nově spuštěný e-shop, kde najdete merch ze Salty Road Meetu a budeme postupně přidávat ještě další pecky. Tak se mějte a čus bus.